Zůstává tajemstvím, kdo s tím přišel, s tou myšlenkou vyrazit. Celé se to upeklo neskutečně rychle a nenašel se nikdo, kdo by pochyboval. Nikdo, kdo by hledal důvod, proč bychom tu Odiseu nemohli absolvovat. Jaké by to asi bylo, jet na silničním kole z Tábora do Francie, přes 1500 kilometrů, jen nalehko s malou brašnou pod sedlem, do které bychom dali tričko, kraťasy, pantofle, kartáček, pár drobností a do kapsy kreditní kartu. Jet bez konkrétního cíle, naslepo, ubytovat se v prvním volném penzionu a druhý den bezstarostně vyjet dál, podle chuti, počasí a nálady. Tak takové to je, s kreditkou. Vydejte se s námi na toto nezapomenutelné dobrodružství. Je 7.7. a my jsme zase v Táboře na náměstí už po třetí a v 11.23 vyrážíme do klubovny, vyrážíme na základnu, odkud slavnostně vyrazíme na Tour de France. Nádej počasí nám přeje, takže tam asi budeme mít kamarádů, což je fajn. Na tu první etapu to je prima. A jo, rozhodně se těšíme. No, takže pozbuzovačka. Jedem. Odjezd! Tak a ještě si před cestou dáme jedno povinný pivko s kámošema. Lidi se tady o nás dokonale postaral. Záleželo na tom minutu. Pivečko, obložený švédský stoly, kamarádi přišli na bar. A jsme tady. Pitný režim fakt nemůžeme podcenit. No, tohohle pitního režimu se trošku bojím. Na slavnostní start dorazili snad všichni kamarádi z Tábora. Je to tam? Je to tam. A takhle nějak si představu Grand Depart na Tour de France. To je romantika prostě. Prostě zár. A vidíme se, jo? Vidíme se. Zdar, bejku. Zdar, vole. Zdar, vole. Zdar, kusí. Zdar. Ahoj, díky. A kdyby něco, tak nevolejte. Čau. Tak a od teďka už jenom v lajně a za svý. Díky, kluci. Kluci. Do týhle chvíli vás neznáme, jo? Nezvolejte. To jeďte do lajně asi, ne? Tak asi jeďte, no.
Jo jo, i takový se najdou. Už mi párkrát během tří týdnů vytrápilo, že to ještě dojedu až tam, pak se najím. Pitnej režim to by ti šlo, co? Ale jíst si zapomněl. A teď ho nebudu počaňovat. Tak jo, hlavně nepočaňuj, hle. Kluci, kašlete na jídlo, tohle je žrádlo. A to my víme, že jsi to nedal kvůli tomu světu, ale kvůli vodařkám. Není tady nějak narváno? Proč jsme nejeli někam na koupán? Und willkommen in Österreich. No nazdar. Já nevím, doprava. Jo. Děkuji, děkuji. Jdu s kým do Rosteneckým a potom velkým etapáku po Bresterajch. A bohužel tady já jsem třeba nikdy asi nezadáril. Ale máme to minutu pod 5 hodin, to je dobrý. Bylo ten závěr se nevím. Ale já si vlastně ještě dojet po 150, co vy? Jo, já ne. Jo, jeď. Jo, ty jsi neměl 150, já mám 158. To mi dělí. Je to krásný, přišla mi během toho překonání hranic SMSka od kámoše. Odmrazila se mi tady na displeji, vítejte v Německu. Co, v Rakousku, ale? No právě. Já jsem na to koukal, jak si... Ale díky, Máro, zdravím. Nic to byla sranda, Tome. 20 let zpátky? Ale proč nějaký pátek už to je? Když se obezuješ po té slanině, proč se já ti to utřu? Přiděláme si brašničku. Je to docela rychlý, jak vidíte. Dneska si dáme první kopeček, to vypadá, že tam máme nějaký na trase. No já tam mám, dneska jsem to bral nějak, jakoby jsem plánoval podle té mapy, podle Stravy. A ukázalo to 2000 na stoupánu. Tak jsem na to zvědavý. Ne, já jsem tam nedával nic navíc, fakt ne. Tak čau. Druhá etapička, Čechy za námi, Dunaj před námi. A nezapomeň, že další kilo pade. Jak? Hej, hrubě, ale mi dá lokta, ty vole. Tady jsem na štěrku, ty vole. A tak já tam měl hranku, ne, ty vole. Zaplatit kartu. Rezervovat hned. Bum. Tak, potvrzení jsme vám poslali na mail. No, a máme to. No, doufám, že ten hotel má aspoň 4 hvězdy. Tak a teďka už jen tu pizzu a jedem. Vole, ty máš vlastně to samý, co my. A my tam ještě ananas. Hele, jo. Stejný prachy. Jo. Takový ten blbák. A na zdarma. Ale my máme všichni první pivo. Jenom aby tady nevzniklo nějaký nedorozumění. Víš, Fille? Yep. Tak jedem, pokračujeme. Trasa, jo. Navigace. Ale stačíte přežít, pak to je krásný. Ta úleva, víš, ona se ti potom líbí. Jdu kameru, já jdu za zikým. Do
si dokážete si to, my vám to ukážeme pak na férovku. Tak kolik máme? 140. Jedna. Jo, nový rekord mi to tady píše. Tyhle. Co, nálada skupiny dobrá? Cože? Jsme v pohodě? Hmm. Neměli byste se ptát vy mě? Ptej se mě, Fila. Nálada skupiny dobrá? Jdi do prdele. Doba regenerace 20 hodin, stíháme? Jdeme se zeptat na kola zase tak. Připravte občanky. Journalist. You are very famous. Yes. Huh? Not yet. Chcem osušit ponožky, takže to mi zmokly. Teda zmokly, jo. Jsem si blbě. To musí být hrozný lamer. Jo. Já mu to říkal. Máš tam dobře pin? Jo, jo. Koukal jsem se 4x. Mám to zakódovaný. Takže problém. A pak večer. Problém nebyl v bance, jo? Ne. A pak večer skrotnul a říká: no ty Ziky, já jsem asi tady přečet blbě tu tabulku, řádky jsem se splet se sloupečkama, on ten pin je dobře nakonec. Jestli chce? Co? Je to jenom doprava asi, ne? Jo. Hej. Hi. I have some question. Yes. After some speak with my friends, we know. I give you here. Okay, okay. Thank you very much. Tenhle guesthouse si zaslouží naší známku kvality. Ty kam? Já. Třetí etapa. První kopec? Jen nějaký malý kopeček. Tak tohle, jste neviděli. To víš, že jo. To je veget. Doufám, že nás tohle nepotká ve sjezdu za zatáčku. Jak jsou spokojený. No jo. Než mě nabereš. To naštěstí nebyl bejt. Já jsem taky kůň, jaký já jsem kůň? Já jsem řetec. Tyhle, to je smrad z těch brzd. Auto, traktor! Sjezd jo, byl, tak já myslím, že byl parádní. Sjezd byl poměrně náročnej, rychlej a hodně strkavej. Měl jsi problémy, viď, pohy za mnou. Já jsem právě problémy neměl, jak jsem vás předjel, tak jsem problémy neměl. Měl jsem do té doby problémy, aha, než jsem vás předjel, samozřejmě. Jo, já že jsem tě tam dlouho neviděl, že jsem se furt otáčel desi právě. Ne, tak jako rozjelo se to, hrádka to parádně rozjel, pak tam byl nějaký štěrk, což bylo trošku nebezpečný. Druhýmu se jde vždycky líp, to víme všichni. Nebo ne, to ne? Zasměj se večer na Facebooku. Hodnej koníček. Jsi pizdělané. Šťuchni si. Beton. Ne, já nebudu tě plátit. S armaturou. Ty jsi mi posypal střed. To neznám, co to je? To je nějaký molitán? Tu srdečku jaká do prdele, ty vole. Ahoj, mami. Jo. Hele, zase vodáci. Spíš ty vodařky, ne? Zrcadílko,
ještě říct, kam se špurtuje, protože... Já jsem jako nevěděl, kde bydlíme. Takže od příště se špurtuje na vesnici, hoši. 10 kiláků před vsí se řekne název vesnice. Já jsem tak hrozně rád za to, co mě naučil Hrubián za tyhle ty blbý věci. Aha, ty jsem tě naučil já, jo? Jo, jo, jo. Píše kramplík. To se neučí, s tím se rodíš, vole. Kde to má v les? Takže počkat, balím to čím dál líp, ale mám pocit, že z toho je čím dál tím větší kus hadru z těch věcí. Já jsem tak ukázal, že kdyby to aspoň jako bylo nějaký jako doraz, víš, že se to o to opruží, ale... A ne, tak jako... To je nějaká jako spíš vyfikundace, aby to hezky vypadalo. to jsou takový ty věci, kdy z halířů se stávají, vole, talíře. Hele, já chtěl jít doleva. Přes Grossglockner? Co se divíš? No, že ti to v těch kopcích moc nechutnalo. To je lama? Nazdar, kamaráde! To je maso tohle. Šílený. Jsme nahoře. Já teda nevím, jak se to tady jmenuje, ale je to nějak jako 1550 nad mořem. A je to ještě furt příjemně. Není to úplná kosa. Hele, mediální vůz a kluci. Zadu Phil. Ale jedem krásně. Tam nejedem. Pro vyrovnání sil navrhu, aby si Ziky s Filem přehodili kazety. Prohodili. Já vás přivaroval, že 28 tak to uděláme. Tak jakou dáváte? Já si dám tu vaší kouzelnou snickersku. Já si taky snickersku. No tak to. Ale držím ti kolo, ty vole. Tak já ti dám kouda. Nějaký sest nebo co bude? Ty by mě bej kurva. Jsem koukal do blba, viď. Volej mu, dělej. Vacha. Ziky! Jedeš úplně do prdele! Řekni Ziky mu, že jedeš špatně! Ale ty se váží nikam ten... Vlajk, veď? Vlajk. Už na to přišel, ale... Chvilku jsem si myslel, dobrý, vole... Dobrý, pojďte nahoru, rychle, pojďte. Napadlo mě, že si říká... Ty vole, dneska jsem rychlej, tou sisu. Ty vole, hoši, já jsem se zlepšil v tom sjezdu. Nemůžou mě dojet, vole, ani 10 kiláků mě nedojeli, vole. No fakt, to byla moje nejkrásnější chvíle z celého výletu. Bacha. Takhle to dopadá, když zaspíte. Tak to je dobrý, no. Přijeli jsme sem, ale bylo úplně mokro. Já si myslím, že takhle, jak je teďkon, tak to tady bude až do večera. Baka pilem. Je, ty, to je vody. Ach jo, takže do deště.
Jo, nevím jak ty, ale já jsem ready. Nahlík jsem na sebe všechno z brašny. No, a za 5 minut jsi to zase všechno sundal. To je fakt. A cyklokrosová vložka, kterou všichni moc dobře známe, protože jsme z tábora. Kilák na cíle. Furt hlavně. Opravdový šport byl u auta. Všechno je jinak, když se zná, takhle to nebylo. To je dobrý, jsi spokojený? Já jsem. Super. No a pěkný to tu je. Jako jo, trošku jsme zmokli, ale... No ty jo. Asi budeme muset mejt, škoda. Ach jo, ale zase... Nejsme tak špinaví. To je dobře. Nejsme žádný prvničky, aby jsme si to neuměli udělat pěkný. Udělat si to hezký, jo, pak jo, jo. Tak 2 minutky nemluvit. Jo. Tak začátek byl hezký, ne? V údolí. No ty vole, no. Jeli jsme v údolí, no, no, krásný to no. bylo, no. Pak Berkauf. A hrozná stojka, to bylo hrozný. Zjistili jsme, že jsme se nenarodili ve Vrchlaví, že jsme se narodili u rybníků. Vůbec nám to nechutnalo, nějak jsme to vyjeli. A pak už jenom volná zábava domů. No. Zašlo prše teda hodně. Protože se blížil déšť a vypadalo to, že zmokneme, takže to byl spíš hlavní důvod. Ne, že bychom potřebovali stavět, že jo? Dneska jsme byli připraveni na to, to dát všechno na tyčky. Jo? No a shodli jsme se na tom tak nějak kolektivně, že k Alpy k našemu životu vůbec nepotřebujeme. Byl tam parádní sjezd, nicméně kamarádi, opět jsme nedali ten rychlostní rekord. Těch 90 tam furt nepadlo. Jak jsme na tom s tím, s gumama? Máme píchlík někdo? A tohle zrzavý štěstí na mě celou cestu dohlíží. Nový to není, jo? Jo. Dneska jsem zvolil nový systém balení, tak jsem zvědavý, jak se to bude fungovat. Jo, tady ten, ty mušky, vole. Viděl jsi profil? Tu 2000 v Itálii. Jo! Z toho vypijte na domerán. No ale dneska máme profil 4100 metrů. Je tam ta 2000. Dneska? Dneska. Vypijte na domerána 2000 svině. Aha. Dome, já jsem se tak koukal na těch 4000 a docela mě to vyděsilo. Já nevím kam dojedeme, uvidíme. To já můžu se ptát, vám je 12 nebo kolik vám je let? Ne. Mě to vyděsilo jako kvůli vám, víš? Dobrý. To je úplně v pohodě, když tamhle to vole asi 1500 nad mořem, dáme tam mlha. Jako kopec tam bude, ale nebo to nic. Jsi tam, tamhle nahoře? Tamhle nahoře? Máte blikačky? Konečně Itálie, na tu jsem se těšil. A sjezdy, na ty jsem se celou dobu netěšil. To defile. Hell no. Nad vleky a na věky. Zpověď člověka opilého z nedostatku kyslíku. Ale pěkný. Snížek tamhle. Jo, kurník to je, ale vejšku, vejška. Ne, ne, to není hraný. Jsem nějaký přiblblej, fakt. Jaufen pas
Paso Giovo. Pěkný. Máme tady slavnostní příjezd pro Bianca na vrchol 2000. Co nám tomu řekneš? Perfekt, vole, dej mi kamer, vole, dělej hned. Čau. Zdar tuhy, vole. Bramborová, no. Ty kurvi, ty jste. No, ty jsi si nastoupil na nějakých 400 W. Ne, pak jsi tam ještě dvakrát zrychlil. Ale pak pěkně. Já jsem tě chtěl využít, to se mi podařilo. Akorát mě překvapil ohrádka, který se na 10. někde tam dole objevil, vole. A musel mi to dát vědět. Jsem tady! Když jsme byli na nějakých 1800 a přede mnou se otevřelo to panorama, jo, ta scenérie. Ziky, o tomhle se nevtipkuje. Není možný 2000. Může, vole, může. A z těch 30 km jsem jel 100 metrů veškovek a pak až teprve to začalo stoupat, protože to bylo fakt rekord. A jak jste říkal, Paso Giovo. Za Brennerem. Já jsem si říkal, to jsem nikdy neslyšel, na Giro to nejeli ještě. Ne, já jsem si fakt myslel, že každou... Spaka, co jo, já nevím, mohu. File, neskákej z té skály. Nemotá se ti hlava. Já jdu pěšky, já to nechci. Počkejte, hoši, počkejte, až zregeneruju. Se z toho normálně okotíte, až ale jak, až jak vás zmidlím. Ale je vidět, co dělá hlava, jo. Tenhle blázen řek na úpatí. Na Itálii jsem čekal. Celou dobu jsem si to šetřil. Ukázalo se, že jo, no. Na tenhle kopec teda nezapomenu. Tak. Paso di Giovo. První 2000 a snad 2 hodiny v laktátu. Jo, překvapil. Ale ty panorámata. Já už jsem si dvakrát škrtnul pedálem a teď po druhý to bylo vyvolé. No, tak se na to vyser, Ziky. Neškrtej si, vole. My počkáme radši. No! Piči. Ty piko. Jsi celý? Jo. Co tam je? Co se tam stalo, ty vole? V pohodě, tam někdo odpočoval, víš? Tam ten odpočoval. Ha, cedule. To byl teda rychlej dojezd do Merána. A trochu divokej. Teď už jen najít náš hotel. Ty vole. Tady taky bylo dobře. Další, kdo si zaslouží naši nálepku. Jo. Přes silnici a rovně teda, jo? Támhle doleva. No, tamhle není. Tam je to... A kurva. No, tak to musíme propálit, vole, no. Teď projedeme, jo, rychle. Ty vole, ne, já se bojím, vole. Ne. Ne, ty vole, ne, prosím, mydlici, ne. Ty vole. Levá. Co, kluci, nedáme veget? Já nevím, já už bych radši ležel někde u bazénu. Aha, to bude nějak... Ale psali tam neplovat. Tak nevím, na to bude. Jaký je plán? Zákaz... Aha. A kolo v křížku, teda v tom zákazu.
Že tam plavou piráni. Všichni spolu. A nebo jim měl fakt smrt. Nazár! Dobré, nezdové. Taková nevídaná situace, ne? Přijedou cyklisti ke zmrzlinárně. Dají si zmrzlinu a všichni jen tak jako stojí u svých kol a lížou. Transitní etapa je Voplus. Tři kiláky asi, no. Tam bylo taky pěkný městečko, takže by se tam, že jsme popojili zpátky, no. Takže fanoušci se nás často ptají, co jíme na trase, nebo když jedeme tolikhle kilometrů. Jíme zdravě, snažíme se jíst zdravě pici. Ne, jíme pici, jíme maso, jíme prostě všechno, co je tak nějak v rámci možností. Ta pizza je hodně kalorická, ono to není úplně fajn. Na druhou stranu dá potřebné množství energie. Takže když člověk vyjede po obědě, tak to chviličku bolí, hodinku to člověk střebává, ale pak mu to prostě to jídlo mu to pak vrátí prostě v závěru. No. Pak jako předcházení nějakým těm problémům, které by mohly nastat jako z důsledku energetického deficitu, tak prostě používáme gely. Ty si vezeme sebou, on se člověk trošku proveze, ale to je taková záchrana, zároveň prevence před hypoglykemií, která v těch kopcích prostě přijde. Takže ty jsou rozhodně dobrou volbou, pokud se necítíte, tak je to takový záložní prostředek. A rozhodně jíst v průběhu etapy třeba 2-3 tyčinky prostě za tu stovku, to prostě sníme, jo. To jsou takový ty energetické tyčinky. Většina z nich je založená dneska už jakoby na naturálních ingrediencích, takže není potřeba se obávat, že by tam byly nějaký ečka. Ono jde především jakoby o cukry. No. Pak tam jsou i proteiny dost často, to už jsou takový ty tyčinky jakoby na další jízdu. Takže tam tyhle ty se opravdu vyplatí mít u sebe, 2-3. No a v neposlední řadě nejde nezmínit pivo. Pivo je vlastně ideální jonťák, kdyby tam nebyl ten alkohol, tak je to naprosto geniální nápoj. Ale ten alkohol tam je a ono to, jakož to tady trošku pojímáme jako dovolenou, tak to k tomu i trošičku patří. Ale víme, že nám to škodí. Takže pijte s mírou. Hele, nechci ho namočit. Dobrý. Oh, pardon. To jsem zvědavej. Den D nastal. Jak jsi se vyspal, Ziki? Jako super, no. Ale snídaně mi moc nesedla. A jak koukám na vaše výrazy, tak možná nejsem sám. Ne. To je jenom respekt ze Stelvia, hochu. To bolí.
jsem si chviličku, že normálně zastavím, že slezu z kola. To je normální, já jsem zastavil asi třikrát. Jenže ty cihla, ty když zastavíš, tak pak se hrozně rozjedeš vždycky. A já to vím, protože ty zastavíš schválně, protože si potřebuješ oklepnout a pak si porazíš, vole, a pak jedeš zase jak hovado. Je to přesně 9 let, co jsem tady byl naposled. Přesně 9 let. Možná, že plus minus týden, ale... A teď to bude dalších 9 let, co tady nepojedu. Já bych chtěl ještě jednou, někdy si to... Jsme vysoko víc než moje tělo zvládá. Jsem hrozně smutný, ale zároveň hrozně šťastný, že jsem viděl tenhle kopec. Akorát jsem zjistil, že ze mě opravdu ten vrchař nikdy nebude. Decentně podceněný pití, protože... V půlce kopce člověk zjistí, že na vodu to není úplně ono. Sliny začnou housnout a nedá se to spláknout vůbec. Takže jsem si v půlce kopce mačkal gel do bidonu a nebylo to úplně pitelný, ale aspoň nějaká energie v tom byla, no. A jinak teda mě srali ty motorkáři, to jsou takový dobytci, ale to je jedno. Byl jsem tam pak, nakonec jsem tam byl jenom kopec a já a musím ho teda ocenit, jakože ohrádka je fakt dobře a objevil se tam i Phil. Ten mě pak smáznul taky a s pohyn jsme si to rozdali o třetí flek a Pohy byl nakonec pátý. Nakonec to dal i Ziky ze zadu, který tam dole řešil řídkej případ. Je tak. Ne, hustý. Byl hustý, no tak to je dobrý. No, já bych to nerad rozmazával úplně. Řekni nám, za kolik jsi to měl ten čas? Asi hodinu 50, nevím. Cože? Dobrý, ale vyjeli jsme, tady dole jsem se málem... Jo, tam byl hezká fotka to. Smotal z kola ve výjezdu. Tak ty drzy tam uvěšený. Protože to už bylo totální peklo, ale... Je to krásně, no, fakt je to nádherná cyklistika. Jelo se mi dobře. Na rozdíl od kluků cítím, že mi forma stoupá, takže dobrý, no. Já jsem spokojený. A kopec to byl hezký teda, to jsem musí nechal, počasí vyšlo. Teď už jenom sjezd a 140 kiláků, to už bude sranda. Nejvyšší bod asi letošního výletu možná, ne? Nebo se pletu kucí? No, až tam něco bude. Tak druhý nejvyšší bod. Letošního výletu. Naše nálepka na Paso Stelvio. 2758 metrů nad mořem. S mým dosahem přidej tak 3 metry. No, protože takhle vysoko to nikdo nemá, vole. No, má, Tam byli málem skoro 4 mrtví. Kde? V té zatáčce, v tom tunelu. Já jsem rád, že budu konečně něco. Vesně jdu na kameře. To jsem si přál od začátku. Teď tam poprvý. Ale bojím se, že to je poprvý ve Stelviu a naposled. Ne. Možná kdybyste mi dali, tak já nevím, 10 minut nás. Tak jeď napřed, teď má šanci. Zapni si blikačky a jeď, vole. Musím teda uznat, že kluci s autama i s motorkama jsou velice fajn a nemuseli by a dávají přednost a pustí tě a jsou to fakt borci. Jo. Ziky mačka, panáčka na přechod. Protože motorkáře to nenapadlo zmáčknout, tak to mačkáme my. Tahle část etapy nám teda moc nechutnala. To teda ne. Vedro, hlad a nekonečná rovina proti větru. Ale dobře jsme dojeli nakonec.
podíváme, co tady máme. Paní domů by nám měla přinést jídlo. Pětka, co mají sousedi dobrý. Náš apartmánek je servis. Cože? Chci se říznou. Je to odskáče. Musíme přes to Švýcarsko? Jo, Ziky, je to jenom kousek, kolem jezera, přes Lugano. Víš, že tam stojí malý pivo snad 2 kila? No tak nás někdo pozve. Jak to myslíš? Ohrádka něco říkal. Není vám metro? Ne, mě teďkom větrají tretry, takže já jsem v pohodě. Máš dobrý bačkory. Ty vole, ne, to jsou... Starý? No asi dost, ale jsou dobrý jak svině. Zpátky v Itálii, kluci. Máme pasy? Víte, co to je pasy, pane redaktore? A do posledního kopce jsem kluky trošku potrápil. Počasí nám krásně vyšlo. Je to nádhera. Tak dneska jsme si říkali, že pojedeme volnou stovku, ale... Nakonec to je 100, 135 a mám toho plný zuby možná víc jak včera. Bouřka na nás přišla asi 20 km před cílem. Takže když jsme zjistili, že nás čeká ještě 10 do kopce, tak to bylo radost největší, ale jedu už asi půl hodiny na hladák, takže se těším na hotel a na papáničku. Krása. Málo vody, File? Tome, tady je konec. Hej! Nikam nejezdí už. Nestojí to za to. To je ten hotel? Ty vole. Já jsem si to rozvrh ještě kilák. To je hajzl, ty jo. To je hajzl, ten kupec. A ty mapy. Sorry. Tohle... To jsem nečekal. Dobrý, já jsem se šetřil ještě na poslední 2 kiláky. Kolik tady ještě bude? Konec, tady je konec. To je konec. Co? To je konec, přátelé. Takže... Pohodový kilo se zvrhlo na nepohodový 135. S bouřkou. Všichni, jak byla zima, tak to bylo dobrý, ale ty vole, jak se začalo pářit, ty vole. Já se fakt nemůžu nadechnout. Co ten Vohrádka? Vohrádka si rejpnul tím, jak vás sjel. Ty jo, asi. Řeknu a začínám být vzteklej. Brnu to, ty jo.
tak už je hrozně opatrný, je to rustikální nábytek. Je tam vlastně slunce. Ubrousky pod kula, točíčka. Srdce sního období. To už mám, ale duše je v prdeli. To vypadá, kdyby se skřípilo někde do toho, víš? Mezi pláště. Ale já to provím. A vlastně je to vesnice zákusek. A... Takže teď v vodě. Kolem vody a pak na no. Jak se to jmenuje ta, to je druhý jezero malý. Ty, já nevím, jak se jmenuje. Horta. Jo? Horta, no. A do té Běly to bude tak nějak asi to, no. Kopec, jako prostě kopec, no. Když nevíš trasu v Itálii, zeptej se Fila. Ciao, grazie. To byl kruháč. Aha, a teď nic nejelo, ne? A po třech letech první defekt na trati. To malou bumpičkou, no. Tak co, kluci, jak mi pomůžete, ne? Ziky si zapomněl dneska tyčky a já jsem si shodou okolností vzal teda o jednu víc. To je náhoda. Tak jsem s ním vychangeoval jednu takovou proteinku za takovou tu dobrou power bar žvejkací. Tak se na ní těším. Jsem smutný. No jo, no, tak tohle dost se platí. Ta je nejvíc, tahle. Já si teda podívám, co nás čeká ještě. Já jsem sdílel tu trasu na Facebooku. Myslím, tady je. Myslím, že máme poslední trpálek před sebou, ne? Na tu kameru, ohrádko. A na tu zatáčku taky. Ohrádka jde na kapel. Vrátili jste taky dřív. Jo. Popis. Jenže na fotkách byl růžovej, no, tak... Krásný den dneska, nejhezčí den, co jsme jeli. Fakt bomba. Super silnice, nulovej provoz. Asi v neděli se Italovi chce spíš tančit, než lítat po silnicích. Takže fakt bomba, lítali jsme. Do kopce to bylo krásně pozvolná, skupečka, pěkně technický sjezdy. Takže jsme se to užili, krásně to odsejpalo, takže dnešek fakt. Za jedna. Ne, ty vole. Vytahem. Oho. Tak to je za hodně.
teďka vlastně Ondra Voboru nás straší s tím, že to nejhorší teprve začne. A vlastně před tím Mont Blancem, nebo co tamhle je za další kopec, tak na to jsem teda fakt jako zvědavej, protože mám pocit, že toho máme všichni plný kecky. Zítra nás čeká asi nejtěžší etapa podle toho, co kluci říkali, co jsme koukali na mapu. Takže uvidíme, jak se dneska vyspíme a co to s náma udělalo, protože mohli asi zatím nejlepší za celou tu dobu, co jedeme. Jsem zmordovaný úplně neskutečně, dneska se mi vůbec nejelo dobře. A už nevím, co mám dělat, nevím, co mi chybí, nemám chuť, nemám sílu a nemám ani motivaci. Doufám, že už brzo dojedeme do cíle, protože jsem úplně hotový. Morál před odjezdem na 10. etapu. Takže to jsme, co se jmenuje? Argus. Si to furt pletu. Dva, kurva. Jo, dneska si zmoknem. Kluci, trasy najdete ve svém Garminu. Já jsem Garminu 520 nebo 820. Jak se ti to povedlo to tam nahrát? Nespal jsem, vstával jsem 7, jsem totiž nadčlověk. Děkujeme za tvou oběť, Tove. Najdete to pod číslem etapa číslo 10. Prosíme, nalaďte si buzoli. Čekáme, pořád čekáme. Pohy, našel si svoji trasu? Nebo už nevidíš? Desátá? Desátá. Už to mám. No. Už to načítá. Už to loaduje. Že tam sypou ty data. Malej kvíz, co tam je za horu? Připlej mu to, dobrý, máš náskok. Už má autostart stop, ne? Jo, pojď! Jeli! Trocha toho cyklokrosu nikdy neuškodí. Myslel jsem si, že jsem si odpočinul včera, ale nevím, jestli to bylo tím pivem pod kopcem nebo tou únavou, ale hrozný. Jo. Bolely mě nohy od začátku, nebyl jsem schopný chytit tempo, ale kluci se rozjíždějí etapu po etapě. Tom jezdí výborně, úplně teďkon projel. A už se těším, až tam budem, protože už toho mám plný zuby. Tome, ty jsi jel jak pán. Vy jste jel jak páni. A jak jsem ztratil oční kontakt, tak mi to znamenalo. To je strašné. Ještě, že nemusíme jet to Tour de France. To by bylo špatný. Tohle mi stačí fakt. Na něj voleli všichni. Díky Filipovi Kubálkovi, alias Filovi, protože bez něj by tady kluci zmrzli, protože bych přijel tak za půl hodiny. Díky a zase příště. Desátý den a konečně jsme ve Francii. Slyším ochozy Tour de France. Davy bouří. Opona se roztahuje a diváci šílí. Akorát kčije. Konečně.
teď mi tam cvakli 3000. Já jsem snad nikdy na kole nezažil něco takového. Krásná je ta cyklistika. Doufám, že to kluci přežili, protože jsme jeli celou dobu bez vody. Já jsem pil nějakých canky, co jsme nabrali dole u vodopádu. Aspoň, že to bylo mokrý a teklo to, ale... Je bomba, že jsme ve Francii. Hola, señores. Úplný kecky teda. Měl jsi vodu tohle? Až teď. Tady jsou vody. Já už mám fontánovou. A mohli jí dát teda dřív, no. Možná před 20 kilákama. Dlouho se mi nestalo, že bych takhle dlouho sušil hubu. Tak jaký máme pokoj? Šefe. Já myslel, že budeš na pokoji a... Vůbec jako tady ten závěr prostě byl. Na mapě ty to vypadá, že to je kousek, ale... Nebo že se zmáčkneš, jo, že to bude takováhle otvora dlouhá. Že to bude takováhle horský středisko. Jako horský jsem věděl, no. To co? Bude. Horský jako jsem tušil, no, když všude jsou vleky, ne, ale... ale jako máš, přijíždíš 2000 a teď je tam 1800, tak si říkáš, to bude dobrý, nestratíme vejšku. Ale ono se jdeš zpátky na nulu a pak stoupáš, viď? Kde je pokoj? Up or down? Down, one level. Okay. Zítra nebo pozítří se poprvé potkáme s pelotonem Tour de France. A to je to, co nám jde. To je to, proč jedeme takovou cestu a proč podnikáme ten výlet, který nás stojí spoustu sil. A to jak fyzických, tak psychických. Dnešní etapu jsem se víceméně těšil, ale děsně mě štval provoz. Ten nevím proč, ale myslím si, že tady v té Francii je to nějaký jiný. Trošku jsem se dusil taky smogem u Aosty, což mě docela jako šokovalo, protože člověk jede a má vedle sebe prostě hory jak hrom a přírodu a teď se tam prostě 60 kiláků dusí pod pokličkou, no. Tak myslím si, že zítřejší etapa, která vede do Le Grand Bornand, až teda potom, co sjedem tenhle ten 20-kilometrový sjezd, tak těch dalších 100 kilometrů prostě bude tvrdých pro nás. Tam už na nás bude čekat auto s gulášem, doufám, že se potkáme a že si užijem vlastně první den na Tour de France a vlastně i potažmo cíl naší cesty. A máme to za sebou, takže Grand Bornand, cíl, který byl nastavený, je danej. Je splněný. Tak a je to za námi. Jsi smutnej? Jo, trochu. Zas nám skončilo jedno životní dobrodružství. Ani ti nevadí, že jsi úplně zničenej, viď? Ani ne. Ale třeba by i další. No to doufám. Jestli bude, tak se pořádně připravím na kopce. A já na sjezdy. Tak jsme se dostali za zábrany. Tu jsou vy. Rozprostřít! Horybo! Horybo! Hop, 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 hop! To mě už se třeba sám sebe natáčel. Když o tom zpětně přemýšlíme, byl letošní ročník zcela odlišný od dvou předchozích. Stejný start a stejný cíl, ovšem cesta je vždycky jiná. S partou kamarádů zažíváte každý den nový příběh a tvoříte ho jen vy sami. To, co se děje ve vaší hlavě,
ale nikdo nevidí. Přitom je to ten nejcennější příběh. Stačí si sáhnout na dno sil a nechat proudit emoce s dokonalou přírodní kulisou. Vzpomenout na všechny ty, kteří vás celý život podporují a doprovázejí v cestě za sny a myslí na vás, ať jste kdekoliv, nebo děláte tu nejšílenější věc. We'll be right back.